Vidí někdo ten semafor? Tam to odpočívala. Vylezli. Kdyby to auto odjelo samo, ne? Kdyby to zelená auto odjede. Ale prostě s tím míčem. Tady voněvka z Bravíčka. Kde jsem si zdovolila zabalit tušku z Bravíčka. Vidíte, černá, modrá. Tady mám cigarety, make-up, nechci dělat reklamu, ale je fakt dobrý, pěnový, doporučuji. Voňavka od Ježíška, teda od babičky, a fakt hezky voní. A pak tady mám výborný pudr, jako maminka mě furt kupuje pudry jak pro miminka. Ty jsi se potom nemusela holit potom. No, depilaci mi. Bo se nemčala. Se depilace, ale jako totální i z kůží. Já si myslím, že v tom zhoří poslední buňky, z kterých by ty chlupy vůbec mohly růst, a máš to vyřešený. Včera jsme to vyškol, to jsme moc nekladali, my jsme byli dlouho z hůru, jako. Žádný no pár jsme nedali. Robert byl ožralý ještě ráno. Pivá, nevím co, a pět pif jenom. A přičas nebo výroka semene se říká ejakulácio prepux. Není úplně jednoduché to udělat pro všechny festiáky stejně, protože někde máme k dispozici divadelní stan a relativně klid, a jinde nám do toho 20 minut budou zvučit už kapela. Třeba poslední 20 minut. To když tam děláte Wii U jako, a on se tam točí ve víru, tak jako to nepotřebuje slova jako, jo, to. Když tam panic prostě taženej tím žralokem, to nepotřebuje slova. Když jde k drakovi a zabíjí ho tam, tak prostě to nepotřebuje slova, no, nevím co. Co pořád řešíme, jako. Znakem napříč je to, že my vždycky něco jako vymyslíme a něco pojmenujeme a něco definujeme, tak to jako představíme a pak to uděláme úplně jinak. Jo, vys třeba perverze, jo. Toto nechápem, tako, že keď si kúpim tú krabičku a prečítam si, že kouření je vysoce návykové, nezačínejte s tým, tak ich hodím plnou do koše. Co nemusí být tohle? It's good enough for me, give me that. All time religion, give me that. All time religion, give me that. All time religion, it's good enough for me. Už teď, už se oblečte, plukovníku. Rozkaz. DJ!
Oni ti potapiči by ty podle měli znásilnit, jo? Ještě nás, ukrást prostě perlu, znásilnit tu pany, znásilnit mu panice, jo? zabít žraloka a ještě se tam prostě vychcát z toho, jako z toho moře. Největší gegy v tomhle tom, jak jsem říkal, geges seriálu Brain Body Bastards. Představujte si, že hraju Lactona. Poseidon bude mít žraloka. A budu hrát s žralokem jako s boutkou. A už jsme na Černém moři a už jsou tam opět oni dva. Jak se budete jmenovat? Potapěč 1 a Potapěč 2. Jirka. Když se podívat dolů, prosím tě. Co říkáš? Utopenec. Žbluňk a je konec. Tadadu.